Krásný, víte? Dobře, co myslíte vy? Oba ti myslí, že bude nejtěžší slova. Pojďme ji zvážit. Dávám ji někomu. 335, pojďme se pamatovat. Výstavní prostory Městského muzea a galerie ve Svitavách neslouží výhradně ukázkám umění. Pracovníci muzea poměrně často nabízí návštěvníkům také možnost se dozvědět něco o světě, ve kterém žijeme, a připravují výstavy věnované historii, vědě nebo přírodě. Především zvířatům je zasvěcena současná výstava v přízemí muzea, otevřená od neděle 10. února. Výstava vlastně vychází z práce, kterou na ní už dřív odvedli kolegové ve Východočeském muzeu v Pardubicích. Máme tu hlavní místnost, tu hlavní část rozdělenou na takové ty ubývající druhy, co před nějakými 100 nebo i jenom 20 lety u nás ještě byly, řekněme, relativně běžní nebo opravdu hodně běžní. Teď už jsou naopak vzácní, chránění, často i na vymření. V případě dropa velkého dokonce už je u nás z hlediska hnízdění i vyhnulý. Na druhou stranu tu máme i druhy, které se do přírody naší vrací, to je například vlk, rys, kočka divoká, taková největší lákadla, co tu máme. No a s nimi je tam třeba orel mořský nebo morčák velký. No a nechybí ani invazní druhy, což je třeba mýval severní, psík mývalovitý nebo norek americký z nutrií či ondatrou, které jsou docela známé. Výstava nazvaná Kdy jste je viděli naposledy? Si klade za cíl seznámit příchozí se vzácnými a ubývajícími, ale také s přibývajícími a nepůvodními druhy rostlin, hub a živočichů. Všechny ty druhy se u nás dají aspoň jednou za čas potkat. V některých případech, bohužel většinou těch invazních druhů, je to častější, než bychom chtěli. V jiných případech právě ti ubývající živočichové rostliny, tam to setkat se s nimi už je hodně těžké, jak na Svitavsku, tak i v České republice. Byl to právě z jedné strany ten ochranářský zájem, když jsme chtěli lidem místním i těm, co přijedou z větší dálky, ukázat, že opravdu naše příroda se mění a ne vždycky k dobrému. Role člověka není vždy negativní, ale u spousty zvířat i jiných organismů tu špatnou roli ta naše činnost hraje. Ukázat přesně, co je dobře, co je špatně, aby i lidé tušili, že například lom nebo pískovna jsou naopak velmi dobrá místa pro přírodu, byť byla původně využívána jinak. A naopak, že například ztráta mezí a dělání těch velkých širých lánů naší přírodě neuvěřitelně ublížilo. Pro děti je v muzeu tradičně připravena řada her a úkolů. Díky nim zjistí, kolik různá zvířata váží, odkud pochází nepůvodní druhy a jak můžeme přírodu chránit. Velkým zážitkem pro nejmenší je průlez bobří norou a všichni mohou vyzkoušet i dalekohledy na místní provizorní pozorovatelně. Tenhle let je tady schovaný, protože on se v přírodě schovává doopravdy. On typicky takhle v borových lesích na zemi nebo mezi stromy na kůře, proto je tak hnědý, aby nebyl vidět. Lelek lesní další pták, který nás hodně ubývá. Zajímavá věc, má strašně velkou hlavu, má strašně otvírací zobák. Takhle vypadá nenápadně, já jsem ho kdysi kroužkoval, udělal na mě a takhle to otevřel ten zobák a má ho celý červený. Proto se mu lidově říkalo kozodoj. Aktuální výstava, připravená ve spolupráci s Východočeským muzeem v Pardubicích, potrvá do 19. května letošního roku. 295, pořád co máme jde?